Dobrý den, milí žáci, připravila jsem si pro vás další video, jak doma animovat. Tentokrát se budeme věnovat LEGO. Můžete animovat jakékoliv LEGO doma máte, já tady mám pár ukázek. Tak a co všechno můžete z LEGO animovat? Buď můžete animovat samotné stavění, že budete mimo záběr přidávat kostičky a bude se třeba něco samo sestavovat, nebo můžete animovat autíčka, nebo minifigurky, a nebo můžete použít nějaké loutky. Jsou to buď panáci z Hero Factory, nebo z LEGO Bionicle. Ti jsou zajímaví tím, že jsou sestaveny podobně jako kostry profesionálních loutek, akorát, že profesionální loutky jsou kovové. Mají normální klouby, se kterými se dá krásně pohybovat. Důležité je, aby tyto loutky nebyly moc ošoupané, aby nebyly moc ohrané, aby když končetinu zdvihnete, aby nespadla. Výhodou je, když se dá vaše loutka připevnit k desce, to znamená takhle připevnit. A ještě je dobré, když animujete na desce, tak ji přichytit k podložce. Já to dělám papírovou lepící páskou, protože ta nezanechává lepivé stopy. Takhle si ji stočím, aby byla oboustranná, a desku podložce takhle přichytím. Ještě jsem pro vás spolu s manželem a s Maťochem připravila takovou kuriozitu. Je to plastický zoetrop. Starý zoetrop z 19. století vypadal trošku jinak. Byla to předfilmová hračka nebo předfilmový přístroj. Skládal se z válce. Uvnitř válce byla sada obrázků a v horní části byly svislé štěrbiny. Do štěrbin se koukalo do jednoho místa, celé se to otáčelo, no a vznikl tak efekt pohyblivého obrázku. Tento zoetrop neboli kolo života se skládá z podložky, na které je pohyblivý kruh. V kruhu jsou minifigurky. Dále zde mám světýlko, které se mi střídavě zatemňuje a zajišťuje mi tak stroboskopický jev, který při klasickém zoetropu je zajištěn tím, že se střídá štěrbina a černá plocha. No a celé je to střevodované a napojené tady na motorek. Si představíme animační studio. Co budete potřebovat? Zase budete potřebovat dva zdroje stálého světla, například lampičky, nějakou podložku, nějaké nerušivé pozadí. Pokud nemáte žádnou čistou zeď, nalepte si tam papír. Pokud budete používat LEGO podložky, tak si je ke stolečku přilepte. Potom tady nějakou loutku. A dál budeme potřebovat mobil a nějaký stojánek. Určitě se vám bude hodit i nabíječka na mobil a nějaká prodlužovací šňůra. Ukážeme si ještě ten stojánek. U mého mobilu to vyšlo přesně tak, že šířka té upevňovací štěrbiny je přesně jedna řada. Když tam mobil takhle vsunu, drží úplně perfektně, pevně. No a teď můžeme začít animovat. Spustíme si Stop Motion Studio, dáme nový projekt, nastavení, 12 snímků za sekundu, zase kvalitu HD a formát širokouhlý 16:9. Klikneme sem, dáme M,
Nyní už bychom neměli hnout se stojánkem, tak už to budu dělat opatrně. Zmáčkněte možnost P. Vyvážení bílé, zase aby nejlépe odpovídalo vašemu osvětlení. Nyní zaostříme a dál už by se nemělo nikdy přeostřovat. Někdy se vám stává, že scénu omylem přeostříte tak, že ťuknete někam mimo ten červený puntík, tak na to pozor. Dále tady si můžete dát cibulovou kůži a zase pokud vám vyhovuje samospoušť, tak si nachystat samospoušť. Takže nyní scénu vyfotím, maličko pohnu s figurkou, vyfotím, maličko pohnu s figurkou, vyfotím a tak dále a tak dále. Když je film hotový, vracím se zpět šipkou. Zde můžete snímky editovat, jenom si dejte pozor, když ťukáte na snímky, abyste je neposunuli do strany, pak se stává, že je jeden snímek třeba ucuknutý do strany a velice to ruší. Když máme zeditováno, budete si hlavně mazat nepodařené snímky, kde máte třeba ruku, nebo ty první, kdy jste si to teprve připravovali, tak půjdete zpět, pak delší dobu podržíte prst na projektu a dáte sdílet. Pokud budete chtít film upravovat v externí střižně, tak dejte vyexportovat All Images. Dejte Save As. A uložte si to třeba na Google disk. Zase je dobré, když budete přihlášení. Když chcete vyexportovat hotový film, dáte Export Movie a buď si ho rovnou dáte na svůj kanál na YouTube, nebo si ho stáhnete k sobě. Chviličku to trvá. A zase si můžete vybrat, jestli si ho chcete stáhnout rovnou do telefonu anebo na nějaký svůj Google disk. To je ode mě k animování Lega všechno. Přeji vám, ať se vám práce daří a těším se na vaše výtvory.